Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Schyluje se k bitvě a i s piráty. Přijáme tam flotilu, naši hlavní flotilu, první flotilu, druhá flotila, třetí flotila? Kde je druhá flotila? Já nemám druhou flotilu, já mám třetí flotilu, ok, tak třetí flotila. Nebo to bude druhá flotila. Děláme z toho druhou flotilu. Děláme z toho druhou flotilu, tak. Second fleet, druhá flotila je jim v zádech. Nebo vlastně první flotila jde zničit tu jejich flotilu a naše druhá flotila teďka jde sem. Jasně. Teda doufám, že jde sem. Nejde sem, teď jde sem. OK, trošku bordel v tobě. Naše velení je zmateno. A my máme peněz, máme dost minerálů. Energy kredity jak pokulhávají teda, jsme na nule, to je nemilé. A my si asi upgradeujeme tu hlavní budovu, hele. Počkej, jak migruješ, vole, jak migruješ? Ti dám moje, že migruješ. Nemám možná co dělat, tak proto migruje. A přitom ty jsou zrovna happy, jako. Proč tyhle jsou míň happy? My máme ten failed savior, jasně. Hele, tyhle mají happiness 55, tyhle mají happiness 65. Proč mají tyhle víc happiness? Co jim přidává happiness? Paradise Dome, Communal a Harmony Traditions. Communal, Paradise Dome a Harmony. Proč mají tyhle 65 a tyhle ne? Frakce, počkejte, možná ještě frakce. Frakce Academy of Science Scholars. Vanguard of the Chosen, to bude ono, hele, Vanguard of the Chosen. A Scholars mají pitaše, okej, tak to jo. Takže frakce nám v tom dělají bordel, to je ono, happiness, 44. No, oni jsou nešťastní, jasně, to je prostě... Na to se budeme muset někdy sednout, podívat se na to. Takže myslím, že ti, kteří koukají na mé série nějak už díl, tak vidí, že se to nikdy nestane. Čekej, tady shipyard. Tady jo, tady chci furt stavit tohle, že jo. Shipyard máme. Trading hub by tam chtěl postavit teda. Tady furt nevím. Rádlo je v pohodě. Silo, úplně potřebujeme. Hele, rafinérie! Počkej, já jsem to tady nepostavil, že jo, vlastně. Jo, tohle upgradeneme, tak. Dobře, necháme to rozjet zase. Kdo co dělá? Hele, tady nikdo nic nedělá. Kde jsi, kamaráde? Ty jsi tady, ty jsi nám tady objevil, co? Tropický svět, to je krásný. Můžeš to jít prozkoumat sem? Zde máme tebe, ty děláš co? Ty neděláš nic. Škoda, že to nikdy jako neukazuje možnost postavení, jo, já můžu postavit jednu. Tu mining station. Ale tady vždycky je na výběr jenom všechny. Proč to třeba, tam není možnost, postavte jednu za blablabla, všechny za blablabla. Je to tak těžký? Ne. Počkej, to je lepší Bernardova hvězda tady. Tam budeme mít dvě energie, dva minerály. Dobře, postav to. No a s váma teďka už nic nemůžu dělat. A kde jste hlavně? Ty jsi tady. Nevím, co tam děláš. Jo, energie. Ne. Co tady děláš? Proč tam seš? Nevím. A ty jsi tady. Ty čekáš, až budeme mít tohle, že jo? Jasně. Ale my nemáme minerály, tak to budeme muset počkat. Takže to rozjedeme, abychom... Flotila nám dorazila, jenže ta flotila jede dál. Když teoreticky to může zničit rovnou tady, že jo, asi. Ale zničte to rovnou.
už jsme tady. Mining station offline. Mining station offline? Tady mi to akorát ukazuje income, ale... Ty naše lasery se tím armorem to prořízly jak horký nůž máslo. A tady máme další, jasně. Co se stalo? Strong room module, 180 minerálů, 100 kreditů, to je krásný. Tak, výborně. Já tohle to nebudu nějak. Ne. Tady s tebou, kamaráde, chci. Outpost. Výborně. A s tebou zde. Outpost zde? Zde. To je skáta. To si myslím, že je hezký. Tak. System survey concluded. Tady jsou United Nut Funkan. Taky funky. Bude funky a budem říkat funky. Hej, funkadý, nut funkadý. Ach jo. Prozkoumej tohle. První flotila nám spinká, ale nebude spinkat dlouho, protože odcestuje hezky do Kerbolu. Stejně tak tam odcestujete vy asi. Jasně, vyzkoumej to, ale není problém. Jo, mining station offline byl tady, protože tady mi je kosí, že jo. A zautočte na ně. Běžte jim pomoct třeba, proč ne. Prásk, prásk, prásk. Máme to zpomaleně. Zničíme. Jo, on už je konec, aha, tak nic. Tak, to už proběhlo, bitva. OK. Jak to tady dopadlo? Podle očekávání. Debris. No tady konečně se vytvořil debris. OK, no jenže já nemám science ship volnou. Dobře, nevadí, to pak vezmeme. Hoši, kde jste? Jasně. Co je tohle? Jo, to je ten dreadnought vlastně. Na to prej potřebu jste říkali 10 000, co? To je hezký. No, tady budu potřebovat 20 000 aspoň. To je, protože tady 5, přes 5,5, 10 a 860, ty vole. Ty vole, to je moc toto. Tak, k tobě, hele, ty se stěhuješ. Proč si stěhuješ? Co je tohle? Required, jo, že nemáme to. To mě ale víš, co? Vůbec ale jako... Plně tolik jako se jako netrápí, jo? Co zde můžeme? Tady je populace. Proč je tady na jídle? Já nechci na jídle populaci teďka. Kde budu chtít populaci? Na energy kreditech, že jo? Proč ne? Tak, postav tady, hele, power plant. Takže takhle. Všichni ostatní jsou postavený, mají co dělat, tebe můžeme upgradeovat, ale to se mi asi úplně nechce. Můžeme něco dělat z těch zastavených políček, tohle physics, od tohle, od desky to odkryj, to políčko, tady se nám populace zde rodí, to je paráda, tam za chvilku vytvoříme důl, tak, Construction shipe, ty nemáš zase co dělat, ty shipe. Pojď sem a pak to je všechno. Co je tohle z toho? Co Science of Russian Activity Divisi... Jo, to je ten project, nic zajímavého. Nic zajímavého se nestalo. OK. No a zase děláme, zase máme plný ruce práce. Anomálie, vyzkoumej to, výborně, založili jsme tady, jsme zase rozšířili hranice, to je paráda, tady rozšířujeme další hranice, to je taky paráda. A science ship nemáme volno, já potřebuji science ship, kde máme science shipy? Takže počkej, jedna science ship zde, druhá science ship zde, třetí science ship zde. Takže tuhle tu, jak to doskoumá, posíláme sem na výzkum toho debris.
A to bude všechno asi. Tak. Cože, orbital vraky, že once bylo, to jsou asi nějaký trosky jsme objevili na orbitu. Aha. Něco asi zkoumali ten plynový obr. Úžasný. Jo, ono to vytvořilo projekt. Akorát mají to zabagovaný, protože ono to nehlásí ty projekty totiž. Když se vám to aktualizuje. Občas je, občas ne. Anomálie 10%, zkoumej, kámo, zkoumej. Ty nemáš co dělat, co? Takhle, jako, stačí říct, že nemáš co dělat a já ti hnedka nějakou práci najdu. Třeba bys mohl tady postavit research station. Tak. Cože to bylo? Anomálie a construction concluded? Jo, tady, dobře, jasně, vím o tom. Vy stále jedete, tak jeďte. Co je tohle? Jo, to je ta... Anomálie plus 6 society. To bylo někde tady, že? Oh, wow, ok. To je zajímavý systém. To je zajímavý systém. Oh, obyvatelná planeta, Ocean World 20. No ty kráso. Oh la la. Víte, na co já jsem se chtěl kouknout taky někdy? Kontakt, to je tady. Jak jsme na tom? Hele, už jsme ekvivalent, už nejsou superior, už jsme ekvivalent, no vidíte to. Tak, United nadfankani. Jak se máte nadfankani? A vyhlásit válku, to se mi úplně nechce, jako asi. insult, no, to je super věc. Můžeme jim garantovat nezávislost. Můžeme obchodovat, můžeme jim nabídnout energy kredity, instantní transfer. Můžeme jim nabídnout kolik? 100? Potřebujeme to? To úplně jako nepotřebujeme zase. Ale mě spíš zajímá, jestli nám to zlepší vztahy nějak. A že bys mi dal minerály, taky 100. Že by to vzali tohle. Zkusíme to za těch 89. Uvidíme. Hele, kolik máme vztah? Plus 10, jo. Tak uvidíme, jak to půjde. Tak se přijde Adrage Trade Offer. Asi potřebuje tam být jednička už. Mám ke pocit, že minule mi to někdo říkal, že tam musí být aspoň jednička. A hele, tady jsme to dostavili, tak to je luxus. Takže kamarádičku můj, začni tady. Pokračuj tady. A ty můj kamaráde, ty dostav konečně tohle. A to je všechno zase na chvíli. Tak, flotila je tady, můžeš se upgradeovat. Nemůžeš dělat obě věci najednou. Ne? Já my nemáme, máme, tak proto. Co je tohle? Ale ticho buď. Jo, my jsme zase našli nějaký nový alieny, takže to si vyzkoumáme. 2 měsíce, paráda. Ty už nemáš co dělat, výborně, tak jeď sem. To byl ale špatný science ship. Ne, ty pokračuj zde, prosím pěkně, děkuji. Děkuji vám převelice, pánové. Tak. OK. Co dál? Teď si dáme deli asi.
Teď si dáme... Tak pitomý, že vlastně dostanu... Tohle to má upkeep jeden energy, že jo, takže ten jeden energy si v podstatě jakoby zaplatí a budu mít plus jedna minerál v plusu. Ach jo, takže dáme tohle a pak asi jdi klidně na tohle, hele, proč ne, všechno to musíme stejně mít. Když se upgradeuješ, ty potřebovat upgrade nemusíš, takže special, jo, to jsou ti Void, jasně, zkoumej to. To jsme viděli, viděli. Technology, jo, dobře. Starhold můžeme vyzkoumat. OK. Ale já jsem vyzkoumal ty roboty, že jo. A robot modification points plus jedna. Unlock buildable population, mechanical pop templates. Robomoding. Corvette Hull Points. Plus 100. Asi tohle. Potřebujeme zlepšit trošku zase flotilu. Tak. Tady ten bonus by to chtělo asi, nebo tady by to chtělo něco už postavit. Resource silo teda asi ne. Kde to je vůbec? To je tady. To je na jaký hranici. My se jako dál asi moc tady rozšiřovat nebudeme teďka. My se chceme soustředit na tohle spíš. Takže tady bychom mohli udělat něco jakože tohle. Nebo tohle spíš. Effects on hostile ship minus 20% shield points. To není špatný, anebo tohle weapons range plus 50%. A nebo sensor points, že bychom měli do větší dosah. Tady se dají nějak zobrazit senzory, nedaj? Nějak šli zobrazit senzory, myslím, že. Nevím, to teďka nebudu zkoumat. Že tady? Ne. Takže něco z těch za 200 a tady tu budovu Anchorage Naval Capacity plus 4. To by asi chtělo možná, ale spíš tady dáme zase ty baterie nějaký. Tohle, z tohle uděláme vojenskou lodinici takovou. Nebo obranou lodinici. Tak, dobře, hele, jo, tebe můžeme upgradeovat, a co my jsme to vyzkoumali, že ti můžeme upgradeovat? Ship designer. Jo, počkejte, my zařadíme do naší výbavy destroyera prvního, olala, to je krásný, to bude nejmodernější loď, kterou naše říše, naše republika má, kterou disponuje. Nové senzory, nový pohon, nový reaktor, a reaktor je starý, štíty, pancíř, zbraně, ulala, to je super. Tohle je defense platform, to se dá taky postavit tam, to postavíme na těch okrajových systémech pak. Ale naše destroyer, co se tady dá? Large slot, ok, my máme gunship bow a... Tady je dva small nebo jeden medium, gunship stern, interceptor ship stern. Necháme to takhle, to necháme. Small railgun. Nedáme tam dva small railguny. Jak to vypadá? 50 shield, jo, to jsou jasně, aby to bylo tak vyrovnaný. Tohle to má vlastně plus shield damage. A dělá to víc poškození. Takže to dáme, takhle to dáme. Uložíme to, jasný. Tak, zavři to. Tak, výborně. A kolik to bude stát? 354 minerálů, to je skvělý, to nemáme, takže to nemůžeme postavit. Co, jak to, že my můžeme upgradeovat tu korvetu? Jo, protože my máme thrusters, jasně, nový, a máme senzory nový, a máme combat rolls. Takže co to dává? Fire rate?
plus 5% a tracking plus 10. Chance to evade. Tam je tracking plus 10, i když nevím, co dělá tracking. Co dělá tracking? This ship will advance to close range and attempts to intercept enemy ships and missiles. To je k ničemu, protože tohle má, to je raketová loď, takže ta nesmí být spíš blízko, takže takhle. A to je gazel, že jo. Jasně, jasně. A Shamshir. Shamshire, ty si dej určitě tohle. To máš správně, no tak to máš všechno dobře. Tak to jo. Takže s tebou nic. A to znamená, že naše flotila se tedy upgradene. Ty se taky upgradeš. Tak, výborně. Ty zase nemáš co dělat tady. Jabičkej, tak, takhle. To jsem chtěl. A když nemáš co dělat, tak bys mohl... Co bys mohl? Kolik to stojí tady? Tady to bude stát 60, že jo? Jo, tady to stojí 60. Přemýšlím si zabrat tenhle, ten 7, 8, to je krásný. Pičkej, můžeme... Já se na to nepodívám. Tam je výběr pak, když stavíme kolonoship, tak je výběr populace, že jo? A já bych tam teoreticky měl mít možnost vybrat ty roboty. Protože já bych je pak poslal na ty těžko obydlitelné planety. Jo, on mi někdo říkal obydlí Ocean World, ale Ocean World je strašně jako blbej na obydlení zase na druhou stranu. Kam bychom hlavně dali, to je 60%, že jo, habitability. By byla ta populace, než jako nebyla by úplně šťastná, zase když v současnosti máme 45. Akorát bychom tam určitě dali scholars, protože ty jsou víc happy. Tak aspoň tak, a ale to jsem nechtěl, ale asi bychom, přemýšlím, že tady, protože to je minerály, energie, jídlo, jídlo, a kdybychom to dali tady, tak tady si musíme vybrat už něco. Tady jídlo, jídlo, minerály, tady to dáme, tady dáme základnu, pak to tady odhalíme, odzkoumáme, odstraníme ty zábrany. Tak jo, Time Project to už jsme vyřešili. Dobře, tak naše konstrukční loď by teda mohla zatím jet sem, asi move here, tak move here, move here. A tady začneme takhle napojovat. Já tohle se nebudu překládat, je zbytečný, protože to jsou furt ty samý rasy, které jsme řešili v různých jiných sériích. A hlavně se ve všech sériích řeší furt dokola. Text bude asi jiný, ale výsledek je stejný. To jsou taky ty jakože v úvozovkách neutrální rasy. Oni je tady akorát udělali jako agresivní nebo spíš nepřátelský. Dřív ve Stellaris to byla prostě neutrální rasa, která tak nějak jako migrovala tím vesmírem a nevím, jako člověk je asi většinou nechával bejt. My jsme získali 150 physics a a 10% proti ním, Void Clouds. Tady jsou strašně taky jakože agresivní, nebo ne agresivní, ale člověk s nima musí bojovat, což mi přijde jaký blbý, že měli udělat jakože... Tohle je dobrý systém, že měli udělat tak jako... Jo, můžete s nima bojovat a nemusíte úplně. A co jsme postavili? Jo, tady jsme postavili tohle, dobře, dobře, dobře. Já si chci nechat prachy na colony ship, takže teďka nebudeme nic stavět. Dobře, ty pojď. Sem, co tady bylo? 532 améby, že bychom tam poslali flotilu. Jo. Tak jo, no. Kolik máme? 400, dobře. Sun, shipyard, shipyard. Ne, destroyer. Ne, ship... To... Earth, space. Počkej, co ta populace?
Odstěhovala se, nebo co to tady je? Co to znamená? To se teprve staví? Jak dlouho se to staví, pro boha? Že já jsem stavil tohle, to se stavilo tak dlouho? What the hell? Nevadím. Tak, kolonoship. Nedává mi to na výběr. Jak udělám roboty? Vždycky to dávalo na výběr, jako kterou populaci tam chci mít? No, uvidíme, protože stejně hlavní je prvé tam postavit vůbec outpost a pak to můžeme nějak řešit, asi. Colony ship can be sent to colonize planet, establish colony, jasně design engineered from latest technology. Můžeme designovat jenom tohle. Už tady nemůžeme designovat science shipy a construction shipy, jak tomu bylo dřív. Okay. Planet sectors, policies, edicts, factions, claims, make claim, influence, nothing to claim, okay. To k tomu se asi dostaneme. Expansion planner, fleet manager. První flotila 8 z 8. Na to se taky musíme podívat, to jsem taky nikdy neskoumal. A je věcí. A pa species? Human. Toggle species. Set rights. Set default rights. Full citizenship toggle. Ne. No. Tak teď baboráť, ale jak to tady uděláme s robotem? A máme už je vyskoumaný vůbec hlavně? Měl bych je mít vyskoumaný, ne? Tady bylo roboti, že jo? Jo? Research? No jasně, robot. Buildable pop. Robot, simple machine, blablabla. Mechanical, robot. Nebo musím já prvé kolonizovat tou budovou tu? No ale já některé planety nemůžu kolonizovat, že jo? Takže jakým způsobem tam přesunu roboty? Nevím, uvidíme, postavíme colony ship a postavíme to a uvidíme, vyzkoušíme, otestujeme, o to, tady jsme taky. Tak. Jasně, zkoumej. Dobře, v tom případě ale vy mi postavíte destroyer. Jak to, že stojí 319, když má stojí 350? Čtyři. What the hell? Neradí, postavte mi to. Tak, zde můžeme něco stavět. Surface. Mineral. Build. Mining. Jasně, paráda. Ty sem. Society. Ne. Ty sem. Tak, dobře. Zde nějaký upgrade něčeho. Energy kreditů potřebujeme ani úplně ne. Ty si zase stavíš tady. Stav se tady. Dobře, tady můžeme upgradeovat žrádlo, tak nějak úplně k ničemu, a tady musíme počkat, až budeme mít 200, což bude kdy, což bude už teď. Tak, co to je? Jo, to je ta anomálie, +2, +2, ok, dobře, tady jsem nechtěl tohle, ale tohle, tady jsem chtěl tohle, missile battery, ship's health points, armor, hit points. Gun battery. Add 2 torpedo weapon slots to the starbase. Add 2 medium sized weapon slots to the starbase. Je tady můžu postavit defense platform. OK. Gun anebo missile? Dáme missile, mně se vždycky líbil missiles. Tak jo. Uděláme takhle. Construction project concluded. Jop. Yes. Ne. To upgradeuj. Proč ne? Aspoň tohle upgradeuj. Jasné.
Co jasné? Jo, jasné, že jsme postavili Destroyera. Mannheim. Destroyer Mannheim. Tianjin Class. Výborně. Co s tebou, kamaráde? Thierry, hele, já Thierryho, víte co, já udělám s Thierrym. No ne, asi úplně dismiss, počkej, jak tě můžu? Ne, nechci Fire Leader, já chci ho dát do druhé flotily. Assign Leader, Thierry, jasně, tak, First Leader, Assign, Recruit, kolik jich máme, 8 z 10, to je dobrý ještě. Musíme upgrade, musíme někoho novýho, weapons damage plus 5%, combat chance, fire rate, sublight speed, to je fine. Evasion, sublight speed, evasion je dobrý, ale možná lepší. Sublight speed 20%, ale to je lepší, já chci evasion. Tak, výborně, Julio Mendez, tak zde, boom, prask, semhle, pojeď, sem. A analyzovali jsme ty trosky po té bitvě, autokanony přidalo 10% progres, afterburners 10% progres, physics research 20 bodů, engineering 40 bodů, paráda. Tak, tady jsme zkoumali něco, hyperdrive, výborně, to budeme zase upgradeovat lodě, physics labs asi dáme, to 2600, to je blbý, survey speed možná, ne, sentinel point defense. To myslím, že slouží k ničení raket. Asi jo. Dáme. Tak. OK. Jasně, můžeme upgradeovat naši flotilu. A boom, boom, boom. Jasně, jasně, debris analyze. Jasně, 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 jasně. Tak, pauza. Ty seš zde. A ty bys mohl tedy jít zase zkoumat sem nadále. Tak, jestli si zde někdo... Dobře, tady máme docela jako... Víme prd, co tady je. Tak asi. No. Co je tady? Tady je nebezpečí. To se mi líbí, tahle planeta. Dobře. Tak. Máme nějaký volný prachy? To víš, že máme volný prachy. No tak nám postav, kamaráde, třeba... Tohle a tohle. Jo, dík. Tak, my můžeme postavit, víte co, další outpost, pravděpodobně tenhle. On tam ještě nedojel, ty krás, on tam ještě nedojel. Ještě nemůžeme, už můžeme, ale research concluded, výborně, Robotic Assault Army, droidy, budeme útočit droidy, huá. Jo a tady jsou ty výzkumy, jak jsme vlastně zkoumali ty trosky po té bitvě, tak nám to přidalo jakože 10% k výzkumu k nějaký technologii, jo, a tady konkrétně k autokanonům a afterburners. A my už teda máme vyzkoumaných jakoby 10% a tahle možnost tady vždycky teďka už zůstane. Ale jakoby ona je zvýrazněná. A my kdykoliv můžeme vyzkoumat, protože navíc už máme část jako vyzkoumanou. Možná dáme tohle z toho Garantium. Fusion Missiles zní zajímavě. Ale ty tam budou, myslím, že je pravděpodobnější, že tam budou. Tak. ty jsi zde, tak pojď zde, podstav tohle zde a budeme pak zkoušet, jak na to, jak postavit teda ty roboty. Protože v tom mám upřímně ještě bordel, to fakt nevím, jak to uděláme. Tactile blockers, reveal resource, strategic resource, this energy dense, find a surface is an excellent, food output 10%, to mi úplně nějak, je to Overworld Trading Company. Tohle to je zajímavý, to by se mi to by se mi docela zamlouvalo i mít. Ale tohle taky není špatný, plus 2 energy z hubů. Ale my máme energy v pohodě, dáme tohle, Starbase Capacity, tak budeme potřebovat třeba rozšířit. Dobře, helejte se, už to bylo zase až, tady možná něco upgradeneme, to je jenom na jídlo.
Minerály upgradeneme určitě. Populace se tvoří. Tady upgradeneme energy, proč ne? Populace se tvoří. Tak, výborně, to je všechno. A to je všechno i pro dnešek. A já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, našeho Let's Play z DLC Apocalypse. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.